takhle důležitě se tváříš normálně. Tak na e-maily, které mi chodí o 6:30 večera, no. Už jsem chtěl být dávno v buši na svém každodenním běhu. Ještě to vypadá, že tady chvilku u toho stvrdnu. No jo, vidíš to, my ještě musíme jít běhat. Máme na to 2 minuty, aby jsme ještě vyběhli dostatečně za světla, abychom se vrátili do soumraku. Proč se musíš lecet do soumraku? Já tady, no kdybych se náhodou nevrátil, že jo, tak aby ještě byla čas na nějakou záchrannou operaci. Ale tady... Za denního světla nebo za toho soumraku. V noci by se těžko hledalo. Ale je tady nějaký riziko, že by se ti mohlo něco stát? Já jako sám osobně vidím mnohem větší riziko v Džubě nebo v těch větších městech, než tady někde v buši, jo. V podstatě od nějakého 56. roku s menšíma přestávkama se tu bojuje 65 let. A ta situace nedovoluje žádný větší rozvoj, protože když se něco rozvine, tak za buď do roka nebo do 5 let přijde zase znovu nějaká válka. Všechno se vrací do svých starých kolejí. Což už ostatně ty jsi to zažil, že jo? Jaký to bylo? No nebyl to příjemný pocit, protože jsem v loni jsem vlastně zakládal jednu vesnickou kliniku od Džuby, která byla vyrabována a veškeré vybavení bylo ukradeno hned první den. Vlastně když začaly ty problémy 15. prosince, tak hned 16. přišli vojáci a všechno vzali, co mohli. Všechno. A co jsi dělal ty? Já jsem odjel do Avílu, kde jsem několik dní strávil u známých ze švýcarské organizace. No a pak naštěstí jsem se dostal zpátky v rámci evakuačního letu od Evropské unie přímo do Nairobi. Ale spousta lidí z ostatních měst nebo z Džuby takové štěstí neměla. A byli svědky hodně velkých zvěrstev. No a když říkáš, že vlastně se to každých pár roků vrací, necítíš, nebere ti to trošku nějakou sílu, aby se v tom pokračovalo? To už je bere, ale já věřím, že i pomoc jednotlivému člověku má smysl, jinak bych tuhle práci nemohl dělat. A věřím, že tady ti lidi si z toho něco vezmou, no, někteří. Alespoň někteří.